my to nedoděláváme. Rozumíte mi, co chci říct? My někdy jakoby to ještě jakoby člověk spadne, a je to tady tak, ještě to, jako nechme to. Pán jedná. Když jí to Duch Svatý neřekne, že je třeba ještě nic nebo oslovit něco. Ale to je tak nádherné, já jsem to viděl, tak jsem to študoval, chodil jsem. A potom přišel ke mně nějaký evangelista a začal se mnou mluvit. A říkám, že nerozumím, že a on Slevek, jako ze Slovenska, já říkám, yes. Tak tam zavolal jednu Slovenku, ona jako kdo jsem. A říkám, že jsem z Vansdorfu. A on si za mě může modlit a odkud jsem taky cíl, já říkám, že jsem pastorem toho, že se modlit nebude. Tak musel přijít někdo jiný, kdo je na té úrovni těch služeb. To bylo tak úžasné, oni respektovali jakoby ne mě, ale tu službu. On potom přišel, modlil se za mě a jsem spadl na zem. Jsem tam byl ještě s jedním klukem z Nového města. A my jsme přijeli domů a vážení přátelé, já jsem dva dny po štyrech, no, protože mě to bavilo. Prostě byla tam přítomnost Boží, já jsem nevěděl, co jsem, já jsem chvíli brečel, chvíli jsem po štyrech, chvíli jsem skákal, já jsem prostě adorovaný Boží. Byl jsem totálně nakažený Ježíšem a pak to přešlo, že jo, ale když to zažijete, tak bez toho nemůžete prostě potom dál žít a tady. A člověk to chce. Vemte si, když potkáváte po 10. hodině lidi, jak chodí opilí z toho, a co dělají? Jak se u vína přiznávají, jak já ti ho teda řeknu a... Já ti tady musím říct, mi to je všecko jedno. Policejní auta je hozej, teď vidíme na tom náměstí, jak to... A teď vždycky se rada, teď to chodí furt a vždycky... Tancuje a zpívají. Oči víc, bych se měl stydět ty tady v církvi, pane. Já jsem opilý Duchem Svatým, my budeme zpívat, to je tak nádherný. Když ti šel Duch Svatý, co řekli, oni se spili, ty jsou totální opití, teď ráno, nebo poledne bylo. Bratři, já se s tom nestýce, když Duch Svatý pracuje, tak pracuje, buď v tom. Víte, já miluji projevy Ducha Svatého, protože vidím, že se něco děje. A všude, kde je probuzení, tak se něco děje. Jedna sestra, skutečně příběh, jedna sestra byla furt kontrolovala projevy Ducha Svatého. Furt říkala, to není z Boha, tohle to přeci Duch Svatý nemůže dělat. Víte, co se jednou stalo? Duch už toho měl dost. Jednou se stalo, že prostě schromáždění ona stala a začala tam takhle plavat a chodila furt dokola. Nemohla se vůbec zastavit. To je skutečný příběh, já jsem se tomu velice smál. Protože nelze kontrolovat Ducha Svatého, nelze říct, tohle není z Boha, tohle není z Boha. Ježíš sám řekl, tohle nedělej. Protože rovat se Duchu Svatému může znamenat, že ti nemůže být odpuštěno. Když Duch Svatý jedná, nech to mi řekni, pane, já to nerozumím. Já jsem viděl takový projev, že vůbec jedna žena řekla pastorovi, hele, mě Duch Svatý řekl, že mám tady stát a syčet jak hád a kroutit se. Kdyby jsi přišla ty ke mně, tak asi ti řekl, hele, běž si sednou, sestro. Ale pastor byl plný Ducha Svatého a řekl, pane, sleduješ ty věci? On řekl, on měl pokoj, pustili a ona se obstovala. Víte, co se stalo? Boží moc padla. Přítomnost Ježíše Krista a Duch Svatý začal vítat démony a tam to začalo žrát a lidi byli posouzováni, jenom protože ona poslechala. Já my nerozumíme některým věcem, já nevím, proč to Duch Svatý dělá. Já nevím, proč někdy posouzal člověka mrtvýho, koukal se na něj a švěda s ním vozem, on se sesunul, tak aleluja. Já nevím, proč to Bůh takhle dělá, ale on to takhle dělá. A jsou určitý projevy a věci a já chci, abys mu to dovolil. Víte, někdy může Duch Svatý přijít a ty najednou si chceš a řekneš, co to dělám, musím se tady kontrolovat trošku. Ale Duch Svatý s tebou chce něco udělat, chce ti dát svobodu. Jedu v páně, tam je svoboda, já musím končit. Aleluja. Skutky 4:24-31 je napsáno, místo se zatřáslo a oni byli naplněni znovu Duchem Svatým. Efeským 1. kapitoli od 9. verše se mluví o vtisknutí pečetí Ducha Svatého. Což je také velmi důležité. A Marek 16, pojďme se podívat. Marek 16, 17 až 20, poslední můj verš dneska. Bratři a sestry, Duch Svatý je nad zemi, přišel po letnicích, zůstal tady, neodešel a je v nás. Efeským 1. kapitola 9 až 14, Marek 16, 17 až 20. Sláva! Sláva Pánu! Duch Svatý je tady, je v tobě, pojď s ním domů, on bude s tebou spát, on bude doma. Když budeš mluvit s manželkou, tak Duch Svatý bude mluvit skrze tebe. A řekne, ty mluvíš, jako kdyby jsi to nemluvil
ty! Ty jednáš, jako kdyby to nebylo vůbec ty, člověče! A to je velmi důležitý, ano, protože moc Ducha Svatýho máš. Kdo uvěří a pokřtí se, bude zachráněn. Kdo neuvěří, bude satracen. Ale znamení, pak ty, já vím, že se to četl, ale poslouchej to ještě jednou. Znamení, ty, kteří uvěří, budou mýti tato. Ve jménu mém budou ďábli vymítat, jazyky novými mluvit, hady brát, a jestliže by co jdové to úplně nikdy nic neuškodí. Na nemocné ruce budou vkládat a oni se budou mít tam přijímat. Když pak jim odmluvil pán z hůru vzat jest do nebe a se do popravici boží, oni pak vyšli, všude kázali a pán jim pomáhal a slov jejich potvrzoval činění divu. Zázrak. Duch svatý je, bratři a sestry, tady, v tobě. A v tobě je nějaká ohromná moc, skrze kterou byl stvořený svět. Moc, která je mocí vzkříšení. Moc, která je mocí uzdravení. Jsou kolem tebe nemocní, ty máš trávný lék. Když je kolem tebe mrtvý člověk, je to v tobě. Tomuhle světu to dáš ty, bratře a sestry. Ježíš nepřijde někomu v noci a řekne bubu, tak jsem tady, jestli neuvěříš a nebudeš chodit do tam církve. Ne, ne, ne. Duch svatý bude pracovat skrze tebe. On bude usvědčovat svět skrze tebe. A Duch svatý je tady. Je v nás. Nevodeš. A je důležitý, jestli seš plný Ducha svatého. Bratře a sestro, říkám něco, co je napsané v Bibli. Přišel Duch svatý, den 50. Ale o dvě kapitoly dál, znovu ty sami učedníci se modlí. Zatřáslo se to místo a všichni byli naplněni Duchem svatým. Ježíš sám říkal, že budete pokřtěni Duchem ohněm. To je velmi důležitý. Víš, že víš. Dvě věci. Za prvé, jestli víš, že opravdu seš plný Ducha svatého, to je velmi důležitý. Jestli víš. Víte, já Karla Gotta znám, nebo Helenu Vondráčkovou, Záborovou, znám jejich písničky, znám jejich životopisy, vidím je každý den v televizi, ale já je vůbec neznám osobně. Bratři a sestry, někdo říká, znám Ježíš, já jsem to o něm přečet a všecko, ale znáš ho, setkal jsi se. Minulý kázání jsem říkal, víš, kdybyste vyšel po Hansdorfu a nejednou někdo by šel kolem té, řekl by, ahoj Jirko, ty, no, no, kdo to je? Poznal bys, jestli to byl Ježíš, rozum? Kdyby se spotkala s Ježíšem na ulici, Ježíš vyšel v džínách do vaně a ahoj. Přesně tak, ty, přesně to stoté, co je. Poznáš, se zastaneš, tady je někdo, koho znám. Pane, pane, jsi to ty? Amen. A nebo někdo řekne, čau, pláč dál. No. Ale je důležitý. Někdy přijde Ježíš do církve a lidi ani ho neznají. A bojí se, co to přišlo. Hele, radši pojď od toho, to je nějaký nebezpečný. Dejme prostor Duchu svatýmu, uvidíme ty výsledky. Budeme se modlit teď. Bratře a sestry, já chci, jestli máš toho, aby moc Boží byla přítomná v tvém životě. Víte, když během těch 20 let do zpátku, kamkoliv jsem přijel na shromáždění, kdy byl Bunke, a Bunke říkal, kdo chce, ať přijde, tak jsem vždycky přišel a přijal jsem. Pak přijel Claudio Frejzo, a kdo chce, ať přijde, tak jsem zase přišel a přijal jsem. A mohlo by být tisíc kazatelů, ale vždycky půjdu dopředu. Vždycky půjdu dopředu, protože vždycky něco přijde. Vždycky něco přijde. Víš proč? Protože uvěříš to. A víte, co napsám? Slyšeli to slovo. A co? Přišla moc. A ještě když on mluvil, tak přišel Duch svatý. To je tak nádherný. A když jsi v moci Ducha svatýho, bratře a sestro, okolnosti a to tvoje trápení a všechno, co máš doma, je tohle maličké. Protože Duch svatý je víc. Postaňme. Můžete zpívat chvály uctívací, kdyby poprosil. Mám tady speciální olej, přímo originál z Izraele, strašně krásně voní. Já jenom mažu opravdu občas, protože je strašně malinko. Je to originál mirtový olej, bratře a sestro. Velmi vzácný olej, přímo z Izraele. Dostal jsem ho od jedný pastorový manželky z Polska. A já vás tím to, ale berte to, bratře a sestry, je to svým. Pomazání. Čemu věříš, to se stane. Aleluja. Víte, přišel, když přišel několikrát Ježíš, on říkal, jak jsem věřil, tak se stane.
Nebuď jako sestra, která přišla k nám na uzdravující shromáždění, šla do předvodce, za ní modlila, ona šla, já tomu stejně nevěřím. Podle její se stalo. Ty, to může, amen, můžete se dát. Aleluja. Pojďte dopředu, kdo si chce.